A já jsem Anky a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme takovou zajímavou hru. Většinou tyhle ty hry jsme točili vždycky k Vendovi. Můžete se všimnout vedle nás, jde velký mimino, který nás vlastně nahání robot. Tady na pomapě. My máme za úkol sebrat v 15. dísku. To mimino je fakt děsivý, je vlastně na natahovací klíček. Což asi neznáte, ale třeba se dělali žabičky a tak jo. Já jsem koukal, že to je jako jak robot, když je to hrozně blízko u tebe, tak se to změní jakoby na robota, jo, je to takový, jo. Jak si ten motor klíč? On je zrovna tady to mimino! Vendo, on je za mnou furt. Já si modrý. Co to je? Dobrý, nevěří jsem. Já jsem mrtvej. Ty jsi mrtvej, jsem... tak pojď tady doleva, aby jsme šli spolu. Chceš chodit za mnou, jsme chodili spolu, nebo ne? Potřebuju ten modrý klíč, Ježíš, tady ještě malý mimino. Aha. A máš modrý klíč? Ježíš, jo, mám modrý klíč, mám modrý klíč. Dobře, já tam teda běžím, jo, těch dveří. Do jakých dveří? No do modrých, ne? Tady jsou někdy modrý dveře? Jo, oni se vám ukazují takhle na mapě, já hustý. Já jsem tady měla to velký mimino a zároveň ještě teda to malý mimino. Tak běžím teda k modrým dveřím. Tak to je ale vlastně takový jako jednoduchá verze. Jako to, že ti to ukazuje, to je jako jednoduchý? Nebo jak to myslíš? Že to aspoň nemusíte furt hledat jak ty blbci, že jo? Jo, koukám, že potřebujeme zelený dej potom, zelený že máš přes ty balónky. Můj mizej! Vidím, že je mizej. A ty pak potřebuješ červený, koukám. Ten nemáme. Světle modrej ještě potřebuješ. A to není tenhle ten, co máme? Ne, a teď máme modrej. A dostaneme se jako na kon... Vybírat klíče. Takže v modrém klíči je zelený, červený a světle modrej. OK, jsme opět na začátku. Kam jsi šel, Vendo? Získal jsem si tady nějaký jeden free daily spin, jo? A jsem rychlej! Počkej, tak to chci taky, ale to jsi získal. No, můžu si určovat rychlost. Získat? Tak já nevím, co získáš ty. Jinou hovadinu. Co jsi dostala? Nějaký bouchání. Možná můžeš odbouchnout to mimino. Zajímavý, jdem sem doprava? Jo, jdem doprava. A ty jsi strašně moc rychle. Ježiš, ty je to mimino malý. Jo, to je hustý, co? To je fakt divný. Koukám, tady potřebujeme. Dobře, tak já budu pomalejší, no. Tak budu lehce rychlejší, vždycky budu jako před tebou, že aspoň budu zjišťovat trasu, jo? Tak jo, tady. Tady nic není. Ne, dobře, takže tam nemusíš. Tam nejdu. Víš, aspoň jinak... to zjistím. Ok, já jinak na to bouchání mám nějakých 560 sekund. Tady je malý. Jo, mimino. Já taky, no. Tady je malý. Ježiš, tady je velký mimino! Velký mimino! Velký mimino! Okay, schovej se. Dobrý, jsem schovaná. Jo, tady koukám, potřebuješ všechny klíče, jo? Takže tady taky nic. Ale mimino. Tak víte co, Venda mě pak najde, já jdu někam hledat něco, abych mohla dělat. Běž hledat. Pomalá. A ty si tady musíš zmáčknout nějaký tlačítka, aby se ti něco odemklo, jaj. Očividně, čekal jsem, že to bude jako jednoduchý, očividně to bude velice složité. Kde jsi, prosím tě, teda ty? Já nevím, říkal jsem někde na kraji a získala jsem nějaký kolečko. Ježiš. Kolečko? Jo, kolečko, to je divný, jak to mimino vlastně se po vás hrabe jenom tou jednou rukou, že se může posouvat. Získal no, jsem nějaký kolečko, který podle mě někam můžu dát. Tady je dokonce i co, bílý klíč, tam byly schody. Mám taky kolečko. Tak, Candysek, tak pojď furt jenom rovně, já jsem šla dál. Bílý dveře, jo, už jsem tady u tebe, Candy, dobrý. Tak jo, já se zpomalím a poběžím už teda s tebou, jo? Já se zpomalím. Nic jsi furt rychlejší. Lehce, jenom lehce. Jak jako lehce, to je ultra rychlost. To je rychlost světla. Tak mám běžet takhle? Nebo takhle? Jo. Nemám chodit vůbec? Jo, vůbec nechodíš, přesně tak. To super. By bylo nejlepší. Je, dobré, no, děkuju. Mám teda nějaký taky to modrý kolečko, to je všechno, co tím stejnýho mám, no. Takhle, když ho máte jakoby v ruce, tak bohužel se vám nic neukáže, dobrý. My na tady oběhneme, to nás až tak jako neděsí, naštěstí jsem furt rychlejší než tohle mimino. To větší mimino je trošku jako rychlejší, jo, než tohle malý. To je takový problémový, no. A, trošku, Candy. Trošku víc. A, Candy. Spomáme hezky tři. Jo. Přesně tak. Ale furt by to chtělo najít nějaký klíč, no, zatím jsme teda vůbec nic nenašli. Ale kladívko budem potřebovat. Oh, nebo dynamit. Dobře, tak ne. Dynamit si myslím, že ne, Maky. Ale tady je nějaká hrací ta. Tam je hracího. Třeba, jo, tady podložka. Je prostředek, jakoby. Jo, počkej, tady vidím, co to je portál. Ten musíme my spustit, aby jsme se odsud mohli dostat.
Jo, tak to je velice složité. No, to bude ještě vtipný. A já to jsem je, šla doprava. To... jo, doprava? Jo. Už tam běžím jaký za tebou. Juu. Dobře. Jako bude to silně dlouho, ale musíme, až něco se najdeme, jo, tak uvidíme. Malý mimino jsme našli, to nechceme. Hele, ale vidíš, tam se... vzadu, že se tam něco jo. svítí. Mně přijde, jako kdyby to byla rada pro nás, mně přijde, že tam je červený klíč totiž. Jo, něco tam leží, pravda. Tak pojďme se na to schválně mrknout, jdeme tím směrem, no. Jo. Ale jako strašně kouzelný. Hele, tady je modrý klíč ještě. Já modrý klíč už mám, ale ty taky ne. Jo, a jo, jaký to je začátek, to je? Sorry, ne, to je začátek, jo, klidu. Jo, už na začátku. Spadla jsem si dveře, já jsem čekala, že tam jsou ještě nějaký jiný modrý dveř. Tak ne, ty vegane, že ne, ale ty červený, nebo červený klíč s červenýma dveřma, jestli to tak je, tak je to extrémně daleko. Je to pěkně napěsno. Jinak, nechci říkat, ale asi jsme pěkně velký trapáci, když Iris už má 7 klíčů. Ona má speedy. Jo, takhle, jo, jinak tady je Candy. Ona má speedy jako ty, já to nemám, takže hold, jsme trapný. Chápu. Můžeš mi ale sakra říct, kde se brala, nebo jak máme otevřít tej ty mříže? My potřebujeme... Jak se tam máš dostat? Nevím, mám kolečko jenom. Já nevím. Tak to je pěkně na hovno hra. Počkej, já co když tam, když to zase... Ty vogo, nevím. To nedává logiku vůbec. No, čo to je prostě Iris tady vole naspíděná, jak prostě. Nemám to je pěkně nefér. Dobře, tak víš ty co, uděláme jednu tu variantu, co jsem ještě chtěl udělat já tady. Hele, prosím tě, pojď sem. Tady, to cvakni. Sakra, mimino jo, mimino. Dobrý. Ne, ono sem nejde, protože to je jako safe zona. To je dobrý. Cvakni to. A jdeme směr... Ne, jako tam. Ty jsi mrtvá. Jsem a proč čekala, tam chodila? Mám 4 candysky, v pohodě. Ale klíč ne. A ježiš to, ten je hned tady na začátku, to mi nevadí. A potřebuješ ještě to kolečko. A to taky pak najdeme, ježiš. No dobře, tak jo, tak já tady čekám na tebe, jo? No tak zatím zjistí, klikni a někam běž. No právě, ty musíš kliknout a budeš klikat dál a tam se ti něco otevře. No tak už to můžeš udělat. Radši. No dobře, tak čekat na tebe nebudu, kašlu na tebe, přesně tak jak chceš. A jdu si to otevřít sám. Ano. Tak, já už jsem skoro na konci. Jo, potřebuji ještě jedno tlačítko prej někde kliknout, takže... A pak se mi otevřou nějaký velký dveře. No, vidíš. Ale tady je furt to velký mimino. Já zase chcípnu. Musíš to nějak oběhnout, no. Nějak to... Z mojí rychlostí, vždyť jsem pomalá jak šnek. Už se mi to otevřelo. A vlastně mám to bouchání, proč to nebouchám? Oh, víš, fakt dítě. Zkus to. Ne, nejde to. Tak nic. Hele, získal jsem bílej klíč. No tak pro mě to bude extrémně dlouhý. Dobrý, získávej si co chceš, já jdu aspoň dělat tohle, jo. Dobře, no já čekám tady na tebe. V těch otevřených no, dveřích. No já prosím tě, tam budu až za hodně, hodně dlouho. Řeknu vám, že je fakt celkem dost velký, je to fakt otravný, když člověk je tak pomalej a má někam dojít. Mendo, ty se nesměj, ty to nechápeš. No já už to za chvilku nebudu chápat taky, už mám 100 sekund, prosím, jo? No, vidíš, tak máš pokračovat. Mám otevřený, teda 3 batny mám udělaný, mám to otevřený, jenom na naší ty. Bílej klíč. Ukazuje se nám bílej ano. klíč. Nepřijde mi, že by se ukazovaly teda bílý dveře, ale mě musíme teda někde najít. Mně se ukazuje furt modrý dveře se mi furt ukazujou. A ty byly tímhle tím směrem někdy. Jo, to už mám. Aha, že jich máš 5. Tamtím směrem někde vzadu byly. Teda myslím si, že to bylo asi tamtím směrem. Tady jsou modrý dveře, tak ty já... Ty jsou modrý, no já si už odkliknu, protože už mě to čtve, jak furt svítěj. No jasně. A já si říkám, jestli to nebylo někde blízko tady u tohohle. No, ne, tady tudy ne. Tady někde to bylo. To je ten prostředek. Tyjo, hele, nevím, kde by to mělo být. Musíme to někde teda najít, no. No ti říkám celou dobu, pojď sem. Ježiš, Maria, máš je? Ne, ale bylo to tímhle směrem. Já už totiž nevím, kam jsi šla. Furt rovně. Já mám bílý dveře. Ty si jak ze mě srandu, ne? Ne. Tady je candysko. Jenom 3. A neporadíš mi, kde by to mohlo být? No víc jsem říkala, dozadu, tam tím směrem, jak jsem šla celou dobu, tam byly. No problém je, že já nevím, jako jakým směrem, protože tady máš furt neustále, nebo já tady mám aspoň teda furt neustále jeden směr, nebo...
pojď dostat jako do kolečka, no. Tak já tady vyjdu trochu, ať mě vidíš. Já jsem u těch modrých dveří před chvilkou byl. Dobrý, no tak já tady mám dvě malý mimina. Já ti tam navedu, jo. Běž k modrým dveřím. No, já teďko prosím mám za sebou velký mimino. A mám taky blbej dom, že... Já se na to vykašlu, já jsem chcíp... Jo. Protože už jsem pomalej, že jo. Jo, takže... Tak jdeme. Ne, ale já musím jít zase na zpátky, já nemám nic. No vždyť jo, vždyť tam jdu. Venom, že pozorím o tvé, vůbec se mu nedivím, že už se mu do toho nechce. Co si budem? Já jsem trošku jako úplně jako v háji, teďka tady teda velký mimino. Prošla jsem, tak řekla bych, že klidně polovinu mapy. Nenašla jsem absolutně nic, maximálně teda ten kroužek, který jsme předtím našli, nebo to ozubalý kolečko. A upřímně nevím, kam asi bych ho i dala. Nebo prostě něco jiného, jo, protože vlastně v těch bílejch byly jenom candysky, v těch bílejch dveřích a jenom candysky a vlastně nic jiného tady nemáme, tady máme kód. A takže, počkej, aaaa, teď já umřu taky, tak to nechci, utíkej, utíkej, sice už jako nepotřebuji bílej klíč, myslím. Nepotřebuješ, no ale stejně to nedává logiku, protože ty potřebuješ na červený klíč, potřebuješ páčidlo, kde máš sakra sebrat páčidlo, potom potřebuješ na další věc, potřebuješ kladivo velký. Nevíš, kdy máš sebrat kladivo. Právě, já jdu tady zkusit ten kód, jo. Tady jsou napsané tři čísla a podle mě ty tři čísla musíme nějak udělat, jestli to má být 3, 9, 5. Jo, je to 3, 9, 5. Aha. A sem dáme ozubalý kolečko, ale modrý a červený, takže máme najít ještě k tomu dvě. My jsme našli jenom jedno. Je to strašně složitý, rozhodně to bude v popisku videjka, my to pokoušet nebudem, protože je to fakt těžký a nemáme tam na to nervy, chápeme se, asi bychom tady museli hrát tak 2 hodiny. A Iris už to taky vzdala, jo, taky už není na to. Se to úplně vůbec jí nedivím, vůbec jí nedivím. Je to fakt těžký, ale jako samozřejmě asi kdo má rád takovýhle ty puzzly, u kterých se vlastně jako naštve pokaždé, když někdo umře, samozřejmě když neumřete, tak je to skvělý, ale myslím si, že každý někdy umře, takže je to jako fakt složitý. Takže my odhráváme ruce pryč, tohle vzdáváme, je to fakt těžký, co se týče toho, že to je strašně veliký a zároveň běžíte jak slimák, jako fakt slimák, jsem ještě pomalejší než slimáky, to mimino je rychlejší, rozdíl, takže tak, vzdáváme to, my se uvidíme snad u lepšího něčeho takovýhle, upřímně, dlouho jsme nic takovýhle nehráli, což mě mrzí a doufám, že něco najdeme, nebo spíš Venda, že něco najde, takže tak, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.